Strašný muzika. Svobodem, blíž k sobě Bože. Vyměňte muziku. Je to otravuje míst. Budí jsme se u velkého konfisu. Tak ještě jednou. Pouštíme. Počkej. Pouštíme. Teď už jenom trubka. Tak prověřte smuteční řeč. To je na etapiolku. Stačí. Ještě karavky. Už můžu? Ano, už to řekni. Je to vaše. Vítám všechny smuteční, zde přítomné smuteční hosty. A rozbitý hrnek. Sešli jsme se zde za smutným úkolem, a to posledním rozloučením s věrným kamarádem Ondrovým Krýglem. Jediný podržel. Vždy, když trápila žízeň, když trápila chuť, byl k dispozici. Sloužil dobře necelých 5 let. Byl z tuhého materiálu, ale tohle bylo na něj moc. Ale teď už je tuhý na pořád. Zemřel náhle. Zemřel náhle ve věku 5 let. Na traverzu. Zemřel náhle. Nezbývá než popřát. Budíš mu kontejner lehký. Pomalu. Pouštějte. Pomalu. Ty musíš žrat, jak se spouštěl, tak